No, tak už jsme se Zdenkem asi půl hodinky na trase. Nebo 25 minut. No, došli jsme k tomu, k železničnímu mostu u Odry. No a uvidíme. A uvidíme, ještě jsme si ani nedali panáka. A uvidíme, kam dojdeme. Jestli dojdeme až k Honculi, nebo to otočíme dříve. No, uvidíme. Podle situation. Zatím. No, teď se nacházíme pod mostem, zrovna projel vlak. To bylo určitě slyšet. No, takže... Jo, je to... Je to fajn, jde se dobře. Takže... Doufám, že dojdeme až k té Honculi. No, tak teď jsme se Zdenou došli k Honišovi, jo, nevím kolik jsme ušli kilometrů, ale jde se nám krásně, parádně, no a panačko už jsme si dali, a teď si dáme asi druhého, takže teď si dáme druhého panačka, a se nám lépe, a se nám lépe jde a vyražíme směrem do Bělé Glence a Jurovi. Podíváme se, jestli tam jsou. No a když tam nejsou, tak Jiřík tam má možná si rád zakouřit cigaretku. Máme mu jednoho panačka, ochutnat jeho vlastní slihovicu. No a pak jdeme domů, takže za hodinku a půl bychom mohli být doma. Tak čas placi, jsou blízky. Čus. Ahoj. Už můžeme povolit za to. Panačka, takže na zdravíčko. Martin říká, že to dopijem, tak si dáváme tady na mostě benzínek a drudnou. Posledního panáčka. A zdraví, na korunu. Jo, jo. Podávám. Tak tam bodla. A jdeme za manžulama.